A samozřejmě na Ondřeja nemůžeme zapomenout. Čekej. Takže dneska se tady ochutnáme tady tyhle ty brambůrky s příchutí barbecue. Tohle to je Ondřej a my můžeme jít na to. To nevadí. Hej kámo, ty nemůžeš ani otevírat brambůrky. Umím. Ne! Dobrý, počkej, tak já to otevřu, jo? Já to radši otevřu. Fuh, kdo to balil? To nejde otevřít. Počkej, v druhou stranu. To neumí. Vypadá to asi takhle, jakože docela dobrý. Jo, takže jako... Můžeme ochutnat. A jo. Je to dobrý? Tak můžeme ochutnat. Bye. Dobrý, tak ochutnáme. Dobře. Ještě vám to ukážu. Blíž. Hej, ale tak mi půjde prdel třeba. Vidíš, takhle krásný to je. Vidíte? Vidíte, to je pěkný. A vidíte to barbecue na perfektní. Ona mimochodem, jako tady pode mnou je voda, já jsem do ní nechtěl spadnout, takže... Tady jsem línej, no. Jako se. Tak a my můžeme jít asi na ochutnávku toho... Tady drinku. Epický bacon. A my můžeme jít na ochutnávku toho, na co jsme tady celý den čekali. A já se musím kvůli tomu zase zvednout. Přišel si celý měsíc. A my si jdeme ochutnat tady drink epický beko. Takže, jakože voní to jako... Hej, mně se zdá, že tady extrémně kopíruje. Izzyho s Ultra Borisem. Voní to jako nějaké energie. Nelítí office drink Ultra Boris. Právě. A jdeme ochutnat. Vezmu, já se vezmu. Ne, poser. Děkuji. Hej, ochutnej, ne, vychlastejte celý. Jakože hej, kupte si Red Bull a smíchejte ho s vodou. Red Bull je moc drahý, kupte si Replay. No, a to možná bude chutnat ještě líp než tady tohle, co tam teklo. Takže to vlastně. Ani hovno. Prosím, aspoň posledního. Hej kámo, prostě natáčení s Ondřejem to je za trest. On si furt něčím musí hrát a nemůže normálně natáčet. 4 z 10. My jsme ještě nehodnotili tamhle to, tak tomu bych dal 8. A tomuhle bych jsem dal 9. Já 8 zase, to není to tak dobrý. Jsem jedla i lepší. A tohle je všechno z dnešního videa, takže určitě dejte like, odběr a čus. Dejte 10 lajků a Michal skočí do vody. Jo, dejte 10 lajků a skočím do vody. Ale v létě, vole, v zimě ne. Teďka v zimě. Dobrý, tak jo. Stejně to nikdo nedá. Ne, 20 lajků. Stačí říct celý třídě u nás. Ne, prosím tě.